Politické tlaky na odklon od naftových trolejbusů sahají i do Středočeského kraje. A tak se brzy pravděpodobně dočkáme vozidly s tykadly i na příměstských linkách. Minule jsme se podívali na reálný záměr tratě do Brandýsa a dnes si kontrastně vybarvíme trať do Kostelce. Úvod není vůbec komplikovaný. Oba dva první návrhy na příměstské trolejbusy šikovně navázaly na první plánovaný trolejbus vnitroměstský. A opět tedy začínáme na Letňanech. Z Letňan dnes vyjíždí autobusová linka 377 do Kostelce nad Labem, malého města mezi Brandýsem a Neratovicemi. Linka má dvě varianty trasy, buď to severněji přes Veleň, Sluhy a Mratín, nebo jižněji přes Brázdím a Polerady. A ve špičce dosahuje 5 spojů z Letňan za hodinu. Po trase linky 377 bychom se měli dočkat celkem 3 trolejových úseků. První z nich bude sdílet s městskou linkou 140, povede okolo Letňan a už jsme o něm hovořili v minulých videích. Zajímavější jsou tentokrát spíše ty mimo pražské. Druhý je tedy v nedaleké Veleni. Vychází od hranic Prahy a končí na Veleňské návsi, kde by některé spoje měly i kompletní obratiště. Ostatní by pokračovali do Kostelce, kde už by se obraceli bez trolejí. Co myslíte? Dokážete si představit trolejové vedení mezi těmito roztomilými domy či na návsi s pomníčkem? Nejzajímavější je ovšem třetí úsek trolejí, a to ze Sluh do Mratína. Troleje by visely nejen uvnitř obcí, ale i mezi nimi, podél tohoto poetického mratínského rybníka. Dokážete si zde představit ocelové stožáry a nekonečné trolejové vedení? No, místní obce si to představit nedokázali. Jakmile nedávno Středočeský kraj vydal vcelku podrobný záměr trať pro tento parciální trolejbus vybudovat, vznikla velká petice, kterou podepsalo přes 700 občanů dotčených obcí. Doplnili je propagační web s vizualizacemi. Ty sice úplně projektu neodpovídají, například sloupy projekt předpokládá jen na jedné straně ulic, zatímco vizualizace předpokládá stožáry na obou stranách, čímž jejich počet zdvojnásobuje. Obce tím každopádně upozornili na vizuální smog, který je v malé obci bolestivější nežli ve městě. A také na hlas občanů, který je důležitý, ať už dává či nedává odborný smysl. Středočeský kraj obratem usoudil, že nepůjde hlavou proti zdi a projekt natrvalo zrušil. Kromě vizualizací na webu a v hlavách lidí se tak zachová jen pohádka o smutném trolejbusu a další tematické protitrolejbusové vtipy, které se tučně zapíšou do moderní trolejbusové historie. A tímto taky právě skončil zápis do adventního kalendáře 2021 na Metrobusu, ve kterém jsme rozebrali pražské trolejbusy minulé i budoucí. Přejeme vtipné Vánoce a hezké Vánoce.